Tak zrovna se tady nacházíme v Bartošovicích, tady kolega Lukáš Prý už radši ani nevystupuje, že vždycky teďka dojedeme na nějakou zavěračku, že? Jasné. Takže nevystupuješ, nikam nejdeš? Ne, já už nevystupuji. No tak my se, já jsem tam půjdu podívat, jak to tam vypadá, ne? Close your eyes. Tak zrovna jsme v Bartošovicích, na zavěračce, poutí a my se pojďme podívat, co nás tady čekalo za atrakce. Tady můžeme vidět autodrom. Hele, autodrom za 100 korun, breakdance za 80, do loď za 80, dětskama než pade. To je ten dědeček. Atrakce za 50 korun, jedeš tu za... Tady můžeme vidět breakdance. Kdo vypnul loď? Děcka máš? Hele, ještě střenice. A tady můžu hádat, co to mohlo být. Asi dětské děti svůj kolořec. Tady můžeme vidět nafukovačku. Radši jdu odpovědět, když vím, že vydrží 6 hodin. No, jsem stranicu, bude pozitivní. No a tady jsou ještě tanky. No, na to pivo se dá v kudečku. To je divné, že to zavřeli, když jsou tady lidi. Dva, tři, už mám. No nic, taková klasická menší pouť ve vesničce. A my se zeptáme tady kolegy Lukáše, co se mu to nejvíc líbilo. To bude pozitivní. No. Někdo dělá poutě před zahájením, někdo to dělá, když se bourají. Bože. Hele, rybolov. Jak je to tu zbalené pěkně, i ty ceny. Takže já mám na tebe otázku. Určitě se ti bude líbit otázka. Já si to tu trochu vypnu. Jaká se ti líbila pouť? Výborná, úplně. Jo, nevíc. Která trakce se ti nejvíc líbila? Je to breakdance? Zrovna se dívám, jak tady bourají autodrom. Jo, dívej, jak to tam zvedají, že? Ale je zajímavé, že? No, jasné. Kurde. No nic. Asi je fičíme, nedal. To byla bartošovická pouť.